Dobrý den, vítám vás u našich obrazovek, kde právě začínají naše zprávy. Pojďme na to. Pojišťovny mají nahlášenost bouřek, které minulý měsíc zasáhly zemi, 26 900 škod za 3,841 miliardy korun. Celkem odhadují 36 000 škod za 5,1 miliardy korun. Klientům vyplatili pojišťovny 436 milionů korun. Červnové bouřky by se tak podle expertů pro pojišťovny mohly stát čtvrtou nejnákladnější živelní pojistnou událostí od vzniku České republiky v roce 1993. Premiér Andrej Babiš požádal maďarského ministra zahraničí o zápůjčku dalších 200 tisíc dávek vakcín proti COVID-19. Maďarsko už dříve České republice půjčilo zhruba 140 tisíc dávek. V souvislosti s očkováním Babiš řekl, že vláda zvažuje způsob motivace pro lidi, kteří s očkováním váhají. Do přesvědčování by se podle něj měly zapojit i známé osobnosti, média nebo třeba mobilní operátoři, kteří by dali mladým lidem levnější data. Pokud vláda krizovým opatřením za nouzového stavu zastaví prezenční výuku, nelze žalovat školu a domáhat se ochrany před nezákonným zásahem. Škola totiž není původcem zásahu, plní jen to, co ji exekutiva nařizuje. Rozhodl tak rozšířený senát nejvyššího správního soudu. Z rozhodnutí zároveň plyne, že rodiny prakticky nemají proti komu porad zásahovou žalobu a účinně se domáhat práva na vzdělání. Jediný, kdo může krizová opatření jako podzákonné právní předpisy obzvláštní povahy přeskoumávat je ústavní soud. Ovšem jen v obecné rovině a spodně tu určitých skupin navrhovatelů, poslanců a senátorů. Nedávno představená mobilní aplikace Tečka se mezi lidmi těší velké oblibě. Je přehledná, lze do ní stáhnout všechny covid certifikáty a jeví se jako jedna z nejjednodušších možností, jak prokázat vlastní bezinfekčnost. U certifikátů navíc zobrazuje, kolik času například zbývá do vypršení platnosti testu na COVID-19. Během prvních pár dní si ji stáhlo téměř půl milionu uživatelů. Čečenské úřady hrozí tvrdými tresty těm, kteří by se chtěli vyhnout očkování proti covidu-19. Vláda spustila masivní kampani na podporu vakcinace a vůdce Ramzan Kadyrov pohrozil tvrdými postěji všem, kdo vakcínu odmítnou. Jedním z nich je například to, že jim nebude poskytnuta žádná lékařská péče. Zájem o očkování se po jeho hrozbě v Čečensku výrazně navýšil. Přesto ale počet infikovaných v zemi nadále roste. Objem nových hypotečních úvěrů na bydlení od bank a stavebních spořitelen dosáhl v květnu 30,9 miliardy korun. Je to o 6,6% více než v dubnu a o 109% více než květnu 2020. Letošní květen je tak druhým nejsilnějším měsícem ve statistice od roku 2014. Podle odborníků je to tím, že touha po vlastním bydlení žene ceny bytů výš a výš. Přispívá k tomu i snaha zafixovat si na poslední chvíli ještě stále nízkou úrokovou sazbu. Dvěma nadějným atletkám známý Namíbie zhatilo plány stanovisko Mezinárodní asociace atletických federací, podle kterého je hladina testosteronu v jejich tělech příliš vysoká. Jejich účast na Olympijských hrách by podle asociace nebyla férová. Atletky však cítí genderovou a rasovou diskriminaci. Odhalení bylo údajně pro obě sportovkyně šokem, jelikož ani jedna z nich nebyla nikdy v minulosti na hladinu hormonů testována a taktéž neměla důvod si myslet, že by něco mělo být v nepořádku. Veterinární experti přišli s poněkud morbidním, podle nich ale milosrdným doporučením pro majitele a chovatele koní. Pokud u svých mazlíčků spozorují dlouhotrvající a zhoršující se chmury či známky duševního úpadku, měli by jejich trápení co nejdřív ukončit a utratit je. Utracení by měli zejména zvážit majitelé koní, když jejich miláček přišel o svého druha ve stáji a neutěšitelně truchlí. Takové trápení totiž může být stejně trýznivé jako fyzické utrpení při vážném zranění nebo chorobě. Americká rodina dostala zásah bleskem, když jela ve svém Jeepu Grand Cherokee. Všichni, včetně malých dětí, přežili bez zranění. Jak dopadlo auto, jestli úder blesku také přežilo bez úhony, nicméně není známo. Posádku ale ochránilo přesně tak, jak říká teorie tzv. Faradayovy klece. Ta uvádí, že elektrický náboj je soustředěn pouze na povrchu vodiče, nikoli v jeho objemu. Po odkladech kvůli opatření proti šíření koronaviru začíná sezóna cyklo- a pěších výletů krajem vína po moravských vinařských stezkách. Návštěvníkům mají přiblížit místní kulturu a folklor. Cílem je rovněž podpora tornádem poničených obcí. První výlet s názvem Letní putování po vinařských stezkách Mikulovska se uskuteční 17. prosince. A to už byla poslední zpráva. Děkujeme, že jste se dívali a těším se brzy na viděnou.